Ať zajdu prosím už do nějaký garáže a konec. Ježíš Maria. Růžový auto. Oni si asi neuvědomují, že jdou po mně všichni poldové. Já nevím. Dělají, jako kdybych tady byl na výletě. No mohl bych zajet, už jsem z toho úplně po těch ruce. Tolik poldů po mně. Nemůžu nic, nemám na nic čas, musím buď dodělat misi, uvidím, jak tam dojedu, co se tam děje. A nebo potřebuji honem do lakovny. Já furt doufám, že tady nějakou lakovnu potkám. Nebudu muset cíleně do nějaký jet. A nebo tady potkám tady bednu, která mě zachrání. Klíč od vězení. O, tak to je dobrý. Tak to jsem potřeboval. Ale zatím... tuhle situaci to zatím neřeší. Aha, takže tady je slepá ulice a tamhle je bedna, to si vemu. A já tam můžu zajít dovnitř, do hradu. Ne, frenzák. Jako dobrý, ale teďka ne. Teďka nemůžu vůbec vylíst z auta. Náhodou by se tady objevil Polda. A já už potřebuju konec mise nebo lakovnu. Tak tady propotím klávesnici. Ale tohle vypadá nějaký... hnědě, to vypadá jako na lakovnu. Není tady někde. Není, sakra. A co tohle? On to taky ne. Ježiš, to je tady ten. Hele, garáž. Uf. Tak to bylo těsný. 7 násobič 7 životů. Dobrý. A mám klíč. Perfektní. Hmm. 100% San Andreas si dohrál. To se mi nezdá. Jak dlouho jsi to hrál? Víš, to bys tam musel vyžrat úplně všechno. Všechny ty blbůstky a San Andreas. To už i v GTA 3. Toho bylo hodně na vyžrání. Všechny vedlejší mise, všechny sbírání balíčků a tak dále, to v San Andreas to bude milion. Tak kde jsem to skončil? Já mám 100 litrů a podle mě potřebuji minimálně 300 tisíc. Násobič krát 7, teď by to šlo, teď to bude trošku líp. No, ono to bude úplně stejně, ale bez rizika, nebo jo, bez rizika z toho, že bych ztratil násobič, protože mám klíč od vězení. Velmi velká vzácnost v této třetí, nebo čtvrtý vlastně mapě, respektive kapitole. Tak. Jenže já už jsem vyžral všechny telefony, takže teď doufám, že jedu k další sadě telefonů. Protože kdyby ne, to znamená, že za chvíli nebudu mít mise. To mi násobič ani všechno nebude k ničemu. Tamhle bedna. Ale co, já teďka nepotřebuji nic. Plamenomet, ten se hodí vždycky, ale... taky by mě to mohlo stát život. Dobrý. Stačilo zabít jedno auto. S násobičem 7 to jde asi rychle. Ale dalo mi to asi jenom nějaký ten bonus, který mi za chvíli failne. Protože život mi to nedalo. Takže já jdu pokračovat v misi a telefon to není. Není to na čas? Není? Dobrý. Tak. Něco s nějakým transportem. Někdo plánuje otrávit Londýn. Cože? Musím vyšetřit danou situaci. Tak to jsem teda zvědavý. Nějaký zvláště barevný auta. Nevím teda... Ježišmarja, ten je zlej. Dobře. Ještě se podíváme. Jedno to auto potřebuji ukrást. Dobře. Tak co mám za zbraně? Pistolka, samopal, plamenomet. Proč nemám raketomet, když ho potřebuju? No, plamenometem tam můžu naběhnout a sejmu to.
Střílí v dávkách, to bych měl stihnout. Raz, dva, jdu. Dobrý. Zebni. Tak. Polda po mně nejde, to je dobrý. Hlídá tady někdo ještě? Vypadá, že ne, beru auto. Ježíš, oni chtějí zrovna to napravo. Když tam psali jedno z těch aut, že potřebuju. Dobře, tak já jdu tam. Doufám, že tam už nikdo nehlídá. Jsem tam mohl jít rovnou a nemusel jsem tady toho řešit. Co tady otravuje? Co tady motá? Když tady vyšetřuju. Tady je to bezpečný z téhle strany. A tohle. Aha, takže tady je to trošku horší, tak dobrý. Jeden polda, to ještě jde. No, ale už aspoň se nemusím bát, že když mě zabásne, je to blbý. A nic se neděje vlastně. Ale nemusí to dělat. A taky, že to dělat nebude, protože já se tady přelakuju. Tak a má smůlu. No, to jsem ani nemusel, koukám. Já už mám 1,5 milionu. Radši pryč. No, v GTA jedničce jsem jednou vymstilo tohle, že jsem odevzdal auto do garáže. A zase do tohle auta. A zůstal jsem stát, jak mě to vykoplo před tu garáž. Jenže ono to vybouchlo a smetlo mě to sem. Takže radši vždycky teďka utíkám. Tak načasto není, co zase chtějí. Budu to pakecávat. Prostě tam pojedu. Vyřeším. Jsem řešitel. Tohle to vypadalo na lakovnu. Oblíž někde, ale možná ne. Nebude to nebezpečný. Ne, oni už mě jednou trefili. Ne, vypadá, že je hodnej, dobře. Big Flash motor. To ukazuje se mhle. Nasednu. Co s tím? Odpal ho, ho mám odpálit. Mám jenom odpálit. Já to odpálím. Mám 3 náboje už jenom v plamenometu, to je škoda. Tak mouchni. Držní. Konečně. Tak. Podové nejdou. Dobrý. Takže já pokračuju ve vyšetřování. Nikdo nebude otravovat vodu, když já to nedovolím. Nebo vodu. Vlastně nevím, jestli on chtěl otrávit vodu. Něco chtěl pojznout. No. Co to je? To je buď někdo na vozejku, anebo na lehátku se tady opaluje. Něco odprask. On si myslel, že půjdu k němu, což jsem teda chtěl. Of, ještě jsem tam nešel. No a tím jsem skončil. Hele, pager. Pickup. Pickup s indiánským jídlem čeká v Southeast Bow. No a kde bylo to Bow? Southeast, to znamená jeho zase východ, jo? Jeho východ. Takže do Bowu. Southeast Bow. Jsem Camberwell.
No, takže teďka už budu hledat jenom tady ty pagerové mise, což je jedna. A dál už nic. Já budu muset prodávat do jeřábu. Tam je nějaký auto. To tady jenom parkuje u baráku. No, tam je taky, to je normální, takže to nemusím řešit. Bermondsey, no to jsem hledal minule celou mapu. No, tady je bedna, jako k ničemu ji nechci, ale odevřít ji můžu. Pistolka. A tyhle chtějí zase, abych vzal nějakou North East Southwark. Je v naplněný auto vzácným trojanským nevím čím. Já jsem Southwarku. To je ono, jo. F8. 7. F7. Grab. Auťák. North. West. Southwark. North. West. Southwark. Já jsem kde? South. Southwark. South. Takže pojedu. Jdu nahoru. Tady jsem to vyvraždil, ale dobrý. Už je v pořádku. Centrál. Nord. Northwest, to bude tamhle. Ještě mi to tam něco píše dalšího. Tohle vypadá, že bude ono. Northwest. Tak, co pak chcete? To budou asi 4 polové, po mně to je jasný. Tak, musím popojet, abych si vzal tu misi. Ano, 4 polové po mně, takže ani nemusím číst. Musím přežít. To nebude lehký. Když do mě polda nabourá ještě s takovýmhle krámem. Tak. Tady s tím asi nemá cenu hledat vůbec lakovnu. Protože... jako možná to má smysl, no. Uvidím, jestli se mi to povede. Jestli mi to povede, tak to nemělo smysl. Samozřejmě. Doufám, že to bude dovezení jenom do garáže. Ano, je. Se trošku křivě tam jedu. Dobrý. Osmička 9. 2,5 mega. Hele, já to za chvíli mám. Niky se ptá, nevíš, jak se dávají cheaty na Long... Jo, Londýn. Na tuhle hru. Vím. A neříkej mi, že máš spuštěnou tuhle hru. To byl porod to spustit. Ale jestli chceš vědět, jak se na DOSovou hru nebo písičkářskou hru tady, toho, tady ten Londýn dávají cheaty, tak to musíš spustit novou hru. A místo toho, jak si pomenováváš postavu, tak místo jména té postavy tam napsat ten cheat. Pak se ti to spustí ve hře. No a já musím... Já nemusím... Já musím... F7? To mi ale pustí ten starý, ne? Ne, ale autobus. Který patří... Nebo co? Preservation Society... South East Hyde Park. Hyde Park, ten by měl být vlevo, to je ten park, myslím. South East, to je jiho... východ. South East, takže doleva, až narazím na zeleň. Na větší zeleň, než je tohle. Lakovna, jo, jasně, jsem tady. Takže... South East. To máme dolů, ne nahoru. South East. Jsem tady. Tady má být nějaký bus. South, South East. To bude asi tady. Na parkovišti. Tady je bus. To bude určitě on. Ten zase po mně půjdou poldové. Ale tady je lakovna. Já jsem v tom parku, pod parkem, takže když pojedu nahoru doprava do lakovny, tak přelakuju autobus, aspoň uvidíme, jestli to půjde. Ale už mám skoro 3 minuty.
Double decker. Už mám 3 melony a už to nemusím dělat. Ale já to chci stříhnout do té lakovny a já to asi stříhám blbě. Tady je lakovna. Bude to přelakovat? Bude. Dobrý. No, tak to ještě dojedu. No, ten násobič to rozjíždí teda. To jako jo. Ještě před chvílí jsem si myslel, že to bude hodně těžké. Jako mise mi už došly. Ale dohnal jsem to tím pangerem teda. Už jsem nečekal. Kolik za to dostanu? Mám přibližně 3 miliony. Teda 300 tisíc. Jsem zvyklý z GTAčka jedničky, kde to bylo o milionech. Tady je to o 100 tisících. Takže mám 300 litrů. A kolik dostanu za tu misi, když mám násobič krát 9? To jsem tady zvědavý. Asi dost. Asi tak tipnu, takových 50 tisíc bych mohl dostat. Asi moc. Tak 40. Uvidíme. Ale už jsem tady. Jenom z jiné strany. Bude si tady ze spoda, že? Ano. Třicet litrů. Dobrý, takže já můžu do exitu. Tam se mi to sekne. To už znám. Přesně jako jsem startoval tuhletu misi. Budu to tak muset udělat i příště. Protože se mi sekne cutscéna. Ta cutscéna ještě, ona je seknutá totiž z jednoho důvodu. Tam je nějaká chyba. A během té cutscény, co probíhá, tak ono to ukládá na disk screenshoty. Furt. Takže já jsem tam našel asi gigabyte screenshotů. A proto je to tak strašně pomalý a zasekaný. Akorát nevím, proč se to teda neodmáčkne, když se snažím to odmáčknout. Ale když to, hele, tamhle to je. Ale když to spustím v tom 8-bitovém režimu, tak tam ta cutscéna normálně jede. Tak kam mi to ukazuje? Aha, jsem to projel nějak úplně tady do toho baráku. Ne, to ukazuje do auta. Abych to nezmrvil. Já se teda... Ne, to musím ukrásnout. Nebo odprásknout. No, když to ukradnu, tak tím nic neskazím. Snad. Zajímavý. No co s tím? Tak to mám asi zničit. Protože když do toho lezu, mi zmizí šipka. A nemůžu nic. No, tak já to odprásknu. No. To je nejmenší věc, co můžu udělat. Ale radši trošku půjdu dál. Znám se. No a je to. Jsem to měl odprásknout. Tak teď bude zasekaná cutscéna, kterou už neodmáčknu. Sice první dvě jsem odmáčk. Už jsem myslel, že tam nebude vůbec nic. Hele, ona se hýbe. Ale nejsou vidět titulky. Must have been some mistake, Flora. Well, look. Just so you don't come at us with a bleeding eye next time, we're getting out of here. Arch is off to Devon, and I'm leaving the country, heading for Thailand, actually. Very posh. Ona možná odmáčknout nejde a až dojede, tak se sama ukončí. Kdo ví? Nevím, no. Tak chvíli. No, už dokecali určitě. No, takže se to seklo. Teďka to tam generuje určitě ty screenshoty. No, co já s tím tady můžu dělat? Nic. Můžu maximálně chvíli počkat zase, stejně jako jsem to udělal u první a u druhý. Aha. Zázrak. Odmáčklo se to. Tak, dobrý. Takže co jsme tady provedl? 157 havárií, přejel jsem 71 lidí. No já jsem, tentokrát jsem přejížděl hodně. Únosy 0, tam je vždycky 0. Nevím teda. Autokrádež je 24, zastřeleno 154, to je divný.
To je spíš vystřeleno nábojů, to má být 154. Zastřelený 4 lidi. Jenom 4 lidi jsem zastřelil. Jsem byl nějaký hodnej tentokrát. 0 bankovních loupeží. 9 misí z 13. To docela jde. 5 tajných věcí jsem našel, jo. No nějaký ten tajný tank jsem našel, ale že by 5 věcí, zajímavý. Tak dobrý, takže tohle to mám. A příště... No příště co? To jako konec, nebo co? Mě neříkejte. Tak to budu muset zase googlit, sakra. Co je potom? Že by ten Mission Pack 1 byl jenom tady ty 4 věci. To se mi nezdá, ale jako možný to je, protože sem už se další věci, jako pátá věc by se sem vešla, ale další mapa, která by měla zase 4. 4 kapitoly, to se sem nevejde. Nikam to by muselo být nějak rozdělený, nebo nevím. Vypadá to, že to už dál nejde. No, tady jsem dělal ten cheat, abych vůbec mohl se dostat dál. Ale to jsem nečítoval, já jsem to poctivě dohrál a seklo se mi to až v cutscéně. Tak pak jsem jenom díky cheatu odemknul, vlastně dodělal tu cutscénu, pak jsem poctivě zase pokračoval. No jo, takže co s tím? Takže já budu muset zase googlit, doufám, že to vygooglím, protože o tom nikdo nic neví. A zjistit, kolik vlastně kapitol je v tomhle Mission Packu 1. A tady ale nějak dál pokračovat nemůžu, takže nevím. To spíš vypadá, že jsem to dokončil. Že bych příště teda pokračoval tím Londýnem 1961, to je Mission Pack 2. No a tím budu mít ty nejstarší GTAčka za sebou. A oni pak ještě vyšli na nějaký jiný platformy, nejenom na PC, na PlayStation. To budu se taky nějak vychytat, abych si zahrál úplně všechny GTAčka, co vyšly, protože to je můj takový dlouhodobý cíl. No takže tohle by bylo pro dnešek všechno. Jsem vlastně dneska nedohrál všechny tady ty 4, protože jsem to hrál všechno. Nebo kecám. Ne, včera jsem taky něco hrál. Já už vůbec nevím, co se děje. No nic, nevadí, no. Tak, zase příště. Předpokládám, že příště už budu dát Mission Pack 2. Tak čau.